Jste vlastníkem traktoru či malotraktoru? Chcete změřit síly s ostatními nadšenci? Chcete závodit nebo soutěžit v orbě nebo jiných disciplínách? Tak právě pro vás je zde druhý ročník Traktoriády Zátor. Neváhejte a přihlaste se u hlavního pořadatele pana Lukáše Kuchty na telefonním čísle 605 135 426. Ke zdárnému soutěžení mu bude nápomocen tým mladých spolupracovníků. Obec Zátor je jedním z hlavních sponzorů. Do závodu nasadí nový malotraktor John Deere a v jeho sedle mu bude pevnou rukou vládnout pan Rostislav Matěják, který bude bojovat v barvách obce. Termín a podrobnosti k traktoriádě najdete na Facebooku Traktoriáda Zátor. Nejen pro majitele traktorů, traktůrku a jiných heblat jsou připraveny různé soutěže. Letošní ročník bude obohacen také o různé soutěže pro všechny ostatní. Čeká na vás i bohaté občerstvení a na své si určitě přijdou i náročnější konzumenti. Letošní ročník bude obohacen také o soutěže pro všechny ostatní. Ze Zátoru Lucie Poloučková.